Teplárna Otrokovice ukončila aktuální topnou sezonu. Soutěž Do práce na kole zná své vítěze. A v Otrokovické besedě vystavuje výtvarník Josef Miklas. Dobrý den, vítám vás v těchto parných dnech u vysílání televize Otrokovice. Skončil 59. ročník Mezinárodního filmového festivalu pro děti a mládež. Jednou z jeho součástí byla i výtvarná soutěž Radost tvořit, které se účastní děti se zrakovým postižením. Slavnostní ceremoniál se uskutečnil v Kongresovém centru ve Zlíně a jednu z cen předával i zástupce Otrokovické radnice. Cítili jsme, že výherce je velmi zdatný hudebník a přál si ukulovat, takže nezbývalo nic jiného, než splnit. My moc gratulujeme, děkujeme, tleskáme a hlavně Honzo obdivujeme, vy? Je to tak. Lukáši, je to pravda, že jsi skutečně si přál ukulele? Ano, přál jsem si ukulele, protože mě baví hrát na hudební nástroje a myslel jsem si, že z dechových nástrojů na struny bude dobrá změna. Velmi dobře, na které nástroje už umíš zahrát? Umím hrát na saxofon, na flétnu a trochu na klavír. A jestli uzavřeme takovou sázku, pokážu schválně, teď jsi dostal nový strunní nástroj. Není to vůbec jednoduché hrát na ukulele, už hraješ na kytaru třeba? Kytaru mám doma, ale hrát mi ani moc nejde. Tak zkusím ukulele to větší. Předveď nám za rok, co jsi se za rok naučil? Ano. Zahraješ nám na ukulele? Sázka přijetá. Slibuje Lukáš Hálěk. To je výzva. Lukáši, těšíme se. Teplárna Otrokovice definitivně ukončila aktuální topnou sezonu. Co čeká dodavatele tepla do otrokovických domácností a firem v letním období, jsme se zeptali předsedy představenstva této společnosti. Letošní topnou sezonu jsme ukončili minulý týden, 27. května, kdy teploty vystoupily tak vysoko, že už nemělo smysl dodávat teplo. Jestli mohu hodnotit, tak byla delší zhruba o měsíc než ta sezona předcházející. Nicméně i přesto těch dodávek tepla bylo asi o 2% méně než té předcházející sezóně, hlavně z toho důvodu, a asi si to budou posluchači pamatovat, že v loňském roce skončila zima velmi brzo, to znamená v dubnu. Letos jsme sice měli teplé měsíce, březen, duben, v květnu ještě byla zima, ale ty dodávky tím pádem byly nižší. Co vás čeká v tom mezidobí mezi topnými sezonami? Tak jako každý rok, tak samozřejmě věnujeme čas údržbě a opravám zařízení, protože v zimě muselo být všechno v plném provozu. Chystáme se na letní odstávku, která bude tentokrát koncem července. Je v souladu s odstávkou u našeho hlavního odběratele, to znamená společnosti Continental Barum. Nicméně naši odběratelé teplé vody odstávku nepocítí, tu budeme dodávat z náhradních zdrojů. Jak pokračuje výstavba nového kotle na plyn? Tak výstavba nového kotle na zemní plyn je součástí našich ekologických opatření a modernizace kotelny. Aktuálně probíhá montáž ocelové konstrukce a tlakových částí kotle, to je vidět přímo in natura za mnou. A součástí těch ekologických opatření samozřejmě jsou opatření na snížení NOXů na kotlích K3 a K4 a rekonstrukce odcíření, které probíhá ve stejné době. Další část projektu místního akčního plánu v oblasti vzdělávání pedagogických pracovníků se uskutečnila v Otrokovické besedě. Jedná se o projekt podpořený z Evropské unie, který má výrazně zlepšit úroveň základního školství v celém regionu. Dnešní den se po půlroční pauze sešli odborníci v problematice školství, jako jsou zřizovatelé základních škol, mateřských škol a školských zařízení v rámci ORP Otrokovice, ale také odborníci, co se týká problematiky školství neziskových organizací. A po půlroční pauze se sešli proto, abychom v rámci řídícího výboru místního akčního plánování projektu zřizovatele města Otrokovice
Otrokovice schválili program, kde budeme volit předsedkyni řídícího výboru paní starostku Hanku Večerkovou a také místopředsedu řídícího výboru pana starostu Blažka z obce Halenkovice. Dále máme na programu zhodnocení projektu místního akčního plánování, to znamená aktivit, které se udály od posledního setkání aktérů, tedy od října roku 2018 do dnešního dne. A zároveň jsme si pozvali odborníka na slovo vzatého, pana doktora Milana Štočka, který nás provede workshopem na téma spolupráce škol a jejich zřizovatelů. Jedná se o pracovně právní problematiku, ale také o řízení školy jako takové, o řízení mateřských škol, o řízení školních jídelen, o řízení školských zařízení. Soutěžní měsíc kampaně Do práce na kole 2019 skončil posledním květnovým dnem a ve čtvrtek 6. června se na náměstí před Otrokovickou besedou uskutečnilo slavnostní vyhlášení vítězů. Letos se akce zúčastnila téměř tisícovka pracovníků z různých firem a institucí ve Zlíně, Otrokovicích a blízkého okolí. Dneska jsme se na náměstí v Otrokovicích sešli na vyhlášení vítězů Do práce na kole. Je to kampaň, která probíhá v měsíci květnu, kdy účastníci, kteří se předem zaregistrují, tak musí v květnu šlapat, chodit, běhat na kole, pěšky do práce, z práce do školy, ze školy. Prostě vyměnit na květen auto nebo motorku za kolo, za inliny, za brusle, za koloběžku. Prostě za jiný způsob dopravy. Standardně oceňujeme kategorie pravidelnost, výkonnost, kreativita a cyklozaměstnavatel. Kampaně Do práce na kole se v lokalitě Zlín, Otrokovice okolí zapojilo necelá tisícovka soutěžících. Společně vytvořili zhruba 240 týmů. V pravidelnosti budeme oceňovat 15 týmů, v rámci výkonnosti oceníme 3 muže, 3 ženy a 3 další ceny, to znamená o 4. a 6. místo se potom bude losovat ze všech těch, kteří našlapali v květnu nejvíc kilometrů. V kreativitě oceňujeme 4 výherce a cyklozaměstnavatele máme pouze jednoho a tím je společnost Continental Barum. Otrokovická beseda ožila si s okrajnými barvami. V prvním patře kulturního domu se totiž koná expozice otrokovického malíře Josefa Miklase. Na výstavě je k vidění na 130 olejů a temper, na plátně i sololitu a je otevřená v provozní dobu besedy až do 27. června. Portréty, figury, tváře, pár krajinek, no a jinak co jsem cestoval, tak cest. Izrael, Jordánsko, a ne všechno možné, Evropa. Od každého něco. Egypt. Malířské potřeby si berete sebou na cesty? Ne. Dneska už se tak nemaluje, protože třeba v Izraeli by to tak nešlo. Tam si to v podstatě nafotím. A nebo si něco jenom načrtnu lehce, protože tam je tolik lidí, že by vám ten... Prostě tam to nejde nikde. A jinak tady, já si hlavně nafotím, nebo si udělám jenom takovou skicu a jinak pracuju všechno doma. Je to vaše první výstava? Ne, je to moje čtvrtá výstava. Odkud čerpáte inspiraci? No, knihy, filmy, vzpomínky z dětství, zážitky s kamarádama, s lidma a hlavně se dívám kolem sebe. Maluju obyčejné věci.
To je pro toto chvíli vše. Přeji krásné slunečné dny a na viděnou příště.